Vítejte u nového shrnutí o nadcházejícím animovaném filmu Awakening Probuzení neboli Co zatím víme. Celosvětová premiéra filmu je stanovena na 5. července ve Francii, Německu, Belgii, Švýcarsku, Španělsku, premiéra v českých a slovenských kinech. Je v roce 2024. Animace filmu bude odlišná od seriálu. Už v prvních několika snímcích můžeme vidět tu tvrdou kvalitu filmu. Film bude muzikální, romantický, akční, ale i komediální. Film bude zprva origin, tedy počátek toho, jak byly vybráni Marinette a Adrien, jako Beruška a Černý kocour. Nebude to tedy stejný origin jako v seriálu. Podle možných informací bude film obsahovat i něco málo, co se týče děje z páté série. Poté, co Jeremy Zah oznámil na Comic-Conu v Istanbulu v roce 2018, začaly přicházet informace o filmu. Ten měl být vydán v roce 2021, ale byl zpožděn kvůli COVID-19. Má to být Jeremyho vlastní vize Miracles a jeho původ. Thomas Astrock není zapojen. Jeremy Zah prostřednictvím svého Instagramu sdělil, že na filmu bude pracovat i režisér filmu The Greatest Showman, což je Michael Crazy. Jeremy Zah sdílel dva názvy filmových písní, The Wall Between Us, která byla později odhledána videoklipem na YouTube, a New Passage. Jeremy Zah na svém Instagramu sdílel tvorbu písní a soundtracku k filmu. Spolu se spoluprácí s francouzskou nahrávací společností 2020 The Music Group ve studiu Air Studios. Informace, které byly odhaleny na začátku výroby, ale mohly se změnit, aniž bychom dostávali aktualizace, tedy novinky. Ve filmu bude René Rouge, Žilvák a Včelí královna. Plus se potvrdí, jestli byl Gabriel vždy přísný i před Emily. Bude to podobné filmům jako Spider-Man a Ledové království. Potvrzení distributoři v daných zemí. Časem jich může být více. Zdroj Unifrance. Máme tu zatím tři potvrzené záporné hlavní postavy ve filmu, což je Magician, Gouzelnice, Mim a Lishai. Když nemilosrdný padouk hrozí, že ukradne dva kouzelné šperky s mimořádnými schopnostmi, čeká teenagerka Marinette je vybrána, aby se oblékala superhrdinský kostým Berušky, když žongluje se svými nově nabitými schopnostmi a školou. Spojí své síly s charismatickým bojovníkem proti zločinu, Černým kocourem. Netuší, že se za maskou skrývá Adrien, stydlivý spolužák, do kterého se zamilovala. Když se jejich tajemství a srdce střetnou, chaotické duo se vydává na vážnou misi s cílem porazit opravdožernýhodný plán Lishaje. Od příšerných pařížských katakomb až po oslnivé výšiny Notre Dame. Je to nakonec láska, která je zavede na nezapomenutelnou cestu. Toto je vše. Pokud jdu další informace, dávat vy videí či na novinkovém Instagramu. V příštím videu se podíváme na novinkový mix shrnutí všech novinek z tohoto a minulého měsíce. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy něco z života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.